Takže já dneska mám připravený výborný boží slovo, který věřím, že může, no jako pokud ho nezměnilo doteď ten život, jo, ale který může nutně pomoci ke změně vašeho života a k tomu, jak vidíte sami sebe, jak vidíte Pána, jak vidíte sebe v tom božím království. A já jsem tady, my jsme začali takový vyučování a já jsem říkal, že člověk, aby mohl opravdu žít v tom dědictví, který má, potřebuji jednu věc. A to jsou... Nikdo neví. Informace. Víte, dneska žijeme v informační době. Kdo má informace, ten má výhodu. Jo? A že třeba pokud děláte do investic, tak víte, že když máte informace o tom, že jeden podnik bude kupovat druhý podnik a tak dále, tak máte výhodu v tom, jak zainvestovat. A stejně tak, víte, boží slovo říká, že můj lid hyne, protože odmítá poznání, odmítá hledat pravdu, odmítá hledat to, kým opravdu v Kristu je. A to je boží lid, když Pán říká můj lid, tak to je lid, který on si vyvolil, to je lid, který on požehnal, to je lid, který mu on dal všechna zaslíbení k tomu, aby ten lid mohl přežít, aby mohl být úsměšný, aby mohl vítězit. A přesto říká můj lid, co? Hyne. Všimni si toho, ten lid nebyl povolán, aby hynul, ten lid nebyl povolán k tomu, aby prohrál, ten lid nebyl povolán k tomu, aby byl poražen svými nepřáteli, ale přesto je poražen, protože odmítl poznání, protože odmítl vědět, protože odmítl znát, protože k tomu možná byl moc línej. A říká se, však ono se to nějak vybere. Jo? A takhle to nefunguje, takhle nefunguje boží království. Lidé si říkají, proč Bůh s tím něco neudělá, ale Bůh povolal tebe. Bůh tobě dal tady tohleto slovo a tam dal všechny přísliby, které potřebuješ. Boží slovo říká, že nám byla darována převeliká a zácná zaslíbení, abychom unikli zkáze, která ve světě panuje skrze žádosti. To znamená, té zkáze světa můžeš uniknout jenom skrze boží zaslíbení, skrze to, že Bůh něco řekl, že ti něco slíbil, ty tomu věříš a on zatím stojí. On si stojí za svým slovem. Boží slovo říká, že Abraham vzdal chválu Bohu v pevné naději, že Bůh, co zaslíbil, je schopen i učinit. Jestliže to Bůh řekl, tak je to schopen učinit, jinak je Bůh lhář. Víte to? To je prostě jedno nebo druhý. Věci jsou buď pravda, nebo jsou lež. Buď je Bůh řekl a myslel to vážně, anebo si to vymyslel. A já věřím, že to myslel vážně a že to řekl. A já věřím, že to je pravda. A já věřím, že cokoliv Bůh zaslíbil, tak je možno se k tomu dostat. Je možno jít a protlačit se tím davem. Je možno jít jako ta žena s krvácením a projít až ke Kristu. Je možno jít jako Bartimeos, který volal, Pane, smiluj se nade mnou, synu Davidův. A mnozí ho přísně napomínali a říkali, aby mlčel, ale on říčel ještě víc. Protože on věděl, že se tam musí dostat. On věděl, že tady je příslib, že tady jde kolem, že Kristus jde kolem, že to je jeho šance. A on se nenechal odradit. Nedovolil okolnostem a nedovolil strachům a nedovolil prostě ničemu, aby ho zabránilo k tomu, aby se mohl dostat ke Kristu. Jako ta syrofenická žena, jejíž dcerka byla demonizovaná a ona potřebovala vysvobození pro ní a tak hulákala, že jo, Pane, zažení, říkají učeníci, když za námi křičí. A ona nepřestávala. Ježíš k ní přišel a říká, což pak se chodí vzít chléb dětem a hodit ho psům. A ona říká, i psi jedí z toho, co padá ze stolu jejich pánů. On říká, o ženo, tvá víra je veliká. Ať se ti stane, jak toužíš. Wow. A víte, tohle jsou všechno příklady toho, když Pán mluví o tom, jak k němu máš přistoupit. On říká o té vdově, která přichází za tím nespravedlivým soudcem a říká, zjednej mi právo proti mýmu odpůrci. A Boží slovo říká, že on se z lidí nic nedělal, Boha se nebál a přesto jí zjednal právo, protože ona měla tenhle ten postoj, že ona si dosáhne toho, na co ona má právo, rozumíte? A chodila tam tak, on říká, ne kvůli tomu, ale kvůli její neústupnosti, on ji vyhoví. A on říká, ale Bůh není nespravedlivý soudce. Což pak bude váhat ti pomoct. Ale najde syn člověka víru na zemi, až se vrátí. Všimni si, že to není o boží ochotě, ale o naší víře.
a o naší důvěře v něj, o našem spolehnutí se opravdu na něj. Tak, každopádně, kdo mi připomíná, o čem jsem tady mluvil minule? Ha. Co? Bůh Otec, ano. A co dál? A co bude dál? O Jonáši. A co je s Jonášem? Nechtěl poslechnout Boha. Proč ho nechtěl poslechnout? Chtěl, aby Ninive bylo potrestáno. A co udělal Jonáš? Utekl od Boha. Do Taršíše, na loď. Pryč. Protože to je velmi zajímavý příběh, že jo? Bůh ho povolává, on říká, jdi do Ninive, do toho velkého města. A on se zbalil a utek. A protože Ninivští byli nepřátelé. To bylo nepřátelské město. A Jonáš to udělal z jednoho důvodu, protože on znal Boha. On věděl, proč ho tam Bůh posílá. On věděl, že kdyby chtěl Ninive Bůh prostě zničit, tak ho prostě zničí. Rozumíte? A nepotřebuje tam Jonáše posílat, aby tam co si provolával. Ale Jonáš teda nakonec, my víme, celá ta peripetie, nakonec Jonáš zase začíná tam, kde byl předtím, a napsáno, tak šel a provolával. Procházel celým Ninive. Kolik měl Ninive obyvatel? 120 tisíc. Že jo, tak to bylo veliké město, to byla megapole na tu dobu, jo, 120 tisíc. A Jonáš procházel celým městem a volal a říká, ještě 40 dní a Ninive bude vyvráceno. A slyšel to ninivský král a Boží slovo říká, že poručil půst po celým Ninive, že jo, že všichni se oblíkli do žíněný rouch a říkali se, snad se Bůh slituje. A vyhlásili půst i zvířatům a tam je napsáno, že Bůh litoval. Že Bůh litoval, že jim chtěl udělat cokoliv zlého. A Ninive bylo vyvráceno po 40 dnech? Nebylo. Zajímavý, že? My říkáme, Boží slovo se vždycky stane, že? A Bůh řekl 40 dní a Ninive bude vyvráceno a nebylo. A to je síla Boží lásky, Boží odpuštění. A co? Byl Jonáš nadšený ze své evangelizace, že se všichni obrátili? Ne, nebylo. Vůbec. Naštvaný byl, vytočený úplně, že jo, naštvaný seděl na Ninive, čekal, co se stane, doufal, že nebudou činit pokání a že jo, Bůh smete z povrchu země. Ale nestalo se tak, že jak byl vytočený, že jo, tam nějaký ten tamarišek, nebo co tam vyrostlo nad hlavou, pak to uschlo, že jo. A říká Bohu, já jsem věděl, že ty jsi Bůh slitovný, že tě jímá lítost nad každým zlem. A proto jsem tam nechtěl jít. Protože Jonáš věděl, že je Bůh chce zachránit. Že to je jeho záměr. Stejně tak jsem vám říkal, já jsem mluvil obecně o starým zákonu. My jsme se dívali na Boží povahu a já jsem říkal, že Boží povahu můžeme nejlépe vidět kde? V Ježíši Kristu. On je vyjádřením Boží povahy a Boží podstaty. Jo? Jak už jsem říkal předtím, Ježíš říká, já jsem sestoupil z nebe, ne abych činil vůli svou, ale vůli toho, který mě poslal. Ježíš je vyjádření Boží vůle. 3,5 roku chodil po téhleté zemi a zjevoval lidem Boží vůli. Co Ježíš dělal, je Boží vůle. Jestliže Ježíš něco nedělal, tak to není Boží vůle. Je to velmi jednoduché, když se podíváš na Ježíše, zjistit, co je opravdu Boží vůle. Protože lidi říkají, že Boží vůle jsou ty největší nesmysly. Jo? A my víme, že všechny dobré a dokonalé věci sestupují od Otce nebeských světel. V němž není proměny ani stínu posuvu, říká Jakub. A takže tohle jsme se dívali na to, kdo je Bůh. Dívali jsme se na to, že on je stvořitel. Dívali jsme se na to, že Bůh je láska, že je náš Otec. A dívali jsme se na Boží podstatu a Boží slovo nám říká, že Bůh je láska. Kdo se bojí, ten nedošel v dokonalosti v lásce. Neboť strach přináší muka, ale dokonalá láska strach zahání. To znamená, že budeš opravdu znát Boha, nebudeš se bát. To je velmi jednoduchý. Jestliže opravdu poznáš, kdo je Bůh, tak veškerý strach z tvýho života uteče. Já jsem vám říkal, že když Bůh stvořil tenhle ten svět, tak 6 dní tvořil a 7. dne odpočinul. A Boží slovo nám říká, že jeho odpočinutí až po dnešní den trvá a proto říká, a vírou vstupte do jeho odpočinutí s vědomím, že všechny věci už jsou připraveny od počátku. Boží slovo nám říká, Ježíš říká, nestarejte se o zítřek, neboť
zítřek se bude starat o své věci. Já jsem vám říkal o tom stvoření, že lidé zbloudili od Boha, v Římanům napsáno, že slouží stvoření namísto stvořiteli, který je požehnaný na věky. A já jsem vám říkal, že na začátku byl vesmír stvořen kvůli... Ne, taky, ale kvůli zemi. Kvůli stvořené zemi a země byla stvořena kvůli člověku. Člověk byl stvořen kvůli Bohu. Rozumíte? Nahoře je Bůh, pod ním je člověk, pod ním je země a pod ním je vesmír. Jo? Vesmír je tady, aby země měla teplo a světlo, aby byla obloha ozdobená, aby to v noci nebylo nudný. Jo? A takže takhle to je. Já jsem říkal, že Boží slovo vám říká, hledejte první Boží království nebo Boží králování a všechny tyto věci, všechno ostatní vám bude přidáno. Já jsem říkal, že to má logiku v celém Božím slově. Dobrý den. A že to má logiku v celém Božím slově, že jestliže my sloužíme Bohu, jestliže jsme byli znovu vykoupeni ke službě Bohu, Boží slovo říká, jestliže stvoření bylo stvořeno kvůli komu bylo stvořeno stvoření? Kvůli člověku. Člověk byl stvořen kvůli Bohu. To znamená, stvoření není tvůj pán, ale stvoření je tvůj služebník, že jo, je ti poddán. To znamená, je nesmysl sloužit stvoření, je nesmysl sloužit zítřku, protože zítřek byl stvořen pro tebe, ne ty pro zítřek. Že jo. Ježíš říká, sobota byla stvořena pro člověka, ne člověk pro sobotu. Rozumíte? Takže tohle je základní poznání, je zjevení. Když budeš mít, tak se z toho úplně budeš nadšený. Já si říkám, když opravdu poznáš Boha, jak to poznám, že opravdu Boha znám? Budeš úplně nadšený. Budeš z něho nadšený. Protože Bůh je tak dobrý. Protože on přináší tolik dobra do tvýho života. Protože jeho srdce je tak dobrý. Protože stvořil, aby s tebou měl vztah. Protože tě stvořil, aby ti ukazoval svoji slávu a velikost. Aby ti prokazoval svoji lásku. Aby ty si žil v odpočinutí ve víře. Aby si viděl Boží slávu ve svém vlastním životě. Víte, když Ježíš, ten, který představoval Boha samotného, který byl jeho dokonalým obrazem, někam přišel, víte, co lidi byli? Oni byli nadšení. Oni byli uzdraveni, oni byli vysvobozeni, byli nadšení, bylo jim odpuštěno a vzdali chválu nebeskému Bohu, tam je napsáno. Takže tak. A já jsem minule ukazoval taky ten starý zákon, že Bůh tam není zcela zjeven tak, jak by to bylo třeba. To vidíme v novém zákoně, vidíme to v Kristu a potřebuješ se dívat na starý zákon těma očima novýho. A já jsem vám ukazoval všechny ty místa, kde Bůh projevuje svoje milosrdenství tak, jak jenom může. Že jo, my vidíme zkázu Sodomy a Gomory, ale musíme si uvědomit nejdřív, Bůh přichází za Abrahamem a říká, jdu do Sodomy, protože ten hluk ke mně dolehl, a tak se jdu podívat, jestli je to fakt tak špatný, jak to vypadá. Jo? Myslíte, že Bůh nevěděl, co se tam děje? Že se musel jít osobně podívat do Sodomy, aby věděl, jako, aby se přesvědčil, jak to... Amen. Samozřejmě to věděl, co se tam děje. Ale on věděl, že Abraham je jeho spojenec tady na zemi. On je jeho smluvní partner. A tam je napsáno, ti muži pokračovali k Sodomě, ale Hospodin zůstal stát před Abrahamem. A já jsem říkal, na co čekal? Aby se Abraham začal přimlouvat za Sodomu. On říkal, nalezli tam 50, 40, 20, 10, že jo? A on říká, nezahladím, nezahubím. Takže není to o to, že by Bůh nechtěl zachránit Sodomu a Gomoru, jde o to, že Abraham se přestal přimlouvat příliš brzy. Jo? Byl příliš optimistický. Jo? Ale my vidíme všude Boha, jak chce zachránit člověka. Jak nechce soud, jak chce upřednostnit vždycky milost. Vždycky upřednostňuje milost. Boží slovo říká, že není moje vůle, říká Pán, aby svévolník zahynul, ale aby činil pokání a odvrátil se od své zlé cesty. Amen. Tak, taky jsme se dívali minule na krále Achaba, pamatujete si? Víte, kdo byla jeho žena? Jezábel, asi Ježíbaba bude z toho nějak jako odvozený. Jo? A to byla jeho žena, že jo, úplně hrozní lidi, zlí, špatní, až na morek, prostě kosti, už zlejšího člověka, už ani si nepředstavíte. A já jsem říkal, že zabili člověka, který jsme měl nábor, aby zabavili jeho vinici a Eliáš je poslán se soudem a říká, tebe zabijou prostě a to království od tebe bude odejmuto a tak dále. A tam je napsáno, že Achab
se oblíkl do ženinýho roucha a činil pokání. A tam se že Bůh litoval, že mu chtěl něco udělat. Jo? Dokonce to vypadá, že Achab to dělal trošku na oko. Jako mě to úplně nepřesvědčilo, když to čtu. Jo? Ale jaký je v Bohu očekávání a jak je nadšený z toho, když někdo dělá pokání. Jenom když naznačíš, že chci dělat pokání, jenom když Bůh může co nejvíc milosti tam vylít do toho života. Jo? Já jsem říkal, to byl fakt zlej člověk. Jo? Já bych se s ním vůbec nemazal. Jo? No, po něm jak po žabě. A... Rozumíte? A... Takže my zase podívali, začali jsme tím, kdo opravdu je Bůh, protože jsme si říkali, že apoštol Petr píše ve svém listě, říká, že máme být jako ti novorozenci, žádostivi neředěného mléka Božího slova, abychom jim rostli, pokud jste ovšem poznali, jak dobrý, jak laskavý je Pán. Já jsem říkal, pokud nevíš, že Bůh je opravdu laskavý, že on je opravdu láska, že on je opravdu dobrý pro tvůj život, že on je ten, kdo chce prostě vylít svoji slávu a svoji dobrotu do tvýho života. Boží slovo říká, i když budeš mít takovou hlavu, budeš znát všechny písma z Božího slova, tak stejně neporosteš, protože budeš všechno vidět přes špatný brýle. Rozumíš? Pokud nevíš, jaký on opravdu je, tak všechno slovo uvidíš zkresleně. Uvidíš v Biblii soud na místo milosti. Uvidíš tam nepřejícího Boha na místo milosrdného Boha. Protože nebudeš znát jeho srdce. Takže to je první věc, kterou musíš znát, kdo opravdu on je. Jaký je jeho motiv. Proč k tobě mluví. Protože tě má rád. Protože chce, aby si uspěl. Aby tvůj život za něco stál. Rozumíš? Protože člověk byl stvořen ke společenství s Bohem. Aby poznával Boží slávu každý den. Aby byl naplněn Boží radosti. Aby žil v jistotě a víře ve svém srdci. Rozumíte? Ne, aby byl obtěžkán a trápen starostma a vším možným, ale aby byl, víte, Boží slovo říká, že Bůh nám dá volný prostor bez utlačování, nebo jak to tam je. To je takový krásný slovo, že mi dáš znovu volný prostor. Jo? A to Bůh chce dát tvému životu, ten volný prostor víry. A víte, víra a společenství s Bohem je jediná věc, která tě může zbavit závislosti na okolnostech. Závislost na Bohu tě může, jediný, co tě může zbavit závislosti na okolnostech, je závislost na Bohu. Víš to? Když nebudeš závislý na Bohu, budeš vždycky závislý na okolnostech. Když jsme závislí opravdu na něm, když on opravdu není náš zdroj, potom budeme závislí na okolnostech, které se neustále mění. A tak, jak se mění okolnosti, tak se bude měnit náš pohled na život a tak se budeme cítit. Protože okolnosti se pořád mění. A takže tohle jsme si prošli, aby jsme poznali, kdo je on, aby jsme byli nadšení z toho. Jak jsem říkal, když Ježíš přišel, on neměl problém svolat zástup, všimli jste si toho? On neměl problém, aby zástup tam neustále byl. Lidé se zbíhali odevšad, vždycky je napsáno. Protože někdo, kdo představoval, jaký Bůh opravdu je, tam byl. Víte, kdyby církev tělo Kristovo zjevovala Boha takový, jaký opravdu je, tak bychom normálně museli se tady scházet tajně, aby o tom nikdo nevěděl, protože by to lidi zbořili, jo, jak by se sem hrnuli. Ježíš každému říkal, nikomu o tom neříkej. Jo. Uzdravuj, nikomu o tom neříkej. Jo. Vždycky já mám svědectví. Rozumíte, on měl úplně opačný problém s tím zástupem. Jo. On musel nervoci vymýšlet, aby se tolik lidí nescházelo, ne aby se tolik lidí scházelo. A protože víte, Ježíš byl nesmírně, jeho přítomnost byla nesmírně atraktivní. Protože Bůh je atraktivní. Amen. Můj Bůh je atraktivní Bůh. On je plný lásky pro můj život. Že jo? A když Bůh je někde zjeven, lidé přijdou. On svolá ty chudé a žíznivé a hladové. A oni přijdou. Amen. Vidíte ho, jaký je? Amen. Uvědom si, že možná kdy udáš nějakou hloupost, ale přicházíš ráno za Bohem a on s tebou nejedná na základě zákona, ale na základě tvé víry, kterou k němu přicházíš. Rozumíš? Možná si někdy cítíš odsouzený ve svém životě, ale on s tebou jedná na základě víry, na základě vztahu. On chce, aby si za ním přišel, aby si mu řekl, oče, jsem tady. Pojďme mít obecenství spolu. Pojďme mít spolu vztah. Pojďme spolu, jak on říká, večeře. Jo?
A takže tohle jsem chtěl, abyste věděli o Bohu. Aby se to zapsalo do vašeho srdce. Abyste byli nadšení z něj. Abyste byli nadšení z toho, že s ním můžete mít vztah. Ne z toho, že ho musíte mít. Rozumíte? A já teďka vás poprosím někoho o starý zákon, nejlepší ekumenku. Pepo, co říkáš? nepřinesla tu Biblii, nebudeme o tom mluvit, už to nebudeme dál rozmazávat. A díky. Tak. Jo, jsou. Jo, tady složenky. Tak. Co je k smíchu? Tak, takže my jsme si řekli, kdo je Bůh, kdo je náš pán, kdo je náš král, kdo je náš spasitel. Jo, ten, který nás povolal do svého podivuhodného světla, říká Boží slovo. A když poznáš vládu, jsi z něho nadšenej. Víte, jsou těžké období v životě, jsou těžké období, které procházíš. Víte, nejde o to, jestli je těžký období, ale jestli procházíš tím těžkým obdobím s ním. Víte, Šedrak, Mešak a Abednego, oni byli hozeni do té ohnivé pece, znáte ten příběh? Víte, nebylo problém, že byli hozeni do ohnivé pece. Co bylo dobrý, oni tam byli s ním. On tam byl s nima. Že jo, král se dívá tím průzorem, že jo, do té vysoké pece. Jo. A říká, když jsem tam dal 3 a jsou tam 4. A ten čtvrtý podobný je synu člověka. A že jo, protože Ježíš se tam zjevil. Víte, je 100x lepší procházet těžkostí s Ježíšem, než žít pohodlný život bez Ježíše. Protože on se tam zjeví. On se zjeví uprostřed té pece. On se zjeví uprostřed toho trápení. On se tam zjeví. On tam bude. On tě ponese. On tě podrží. A pak se ohlídneš nazpět a řekneš, můj Bůh se mnou byl. A proto mi dal vítězství. A proto mu budu zpívat chvály. A proto mu budu zpívat žalmy, jak říká David. Protože on se mě zastál. On sestoupil a zachránil mě. Sedl na cheruba a letěl. Amen. To je krásný popis. Že jo? Protože Bůh to pro tebe udělá. Věřte mi, já jsem to zažil. Několikrát. Prostě Bůh je úžasný. A on dělá podivuhodný věc. Já vím, že se opakuju, ale musíte to vědět, že můj Bůh je podivný, předivný, podivuhodný. Neustále mě překvapuje. Tím, že já si myslím, že on to vyřeší takhle asi. A to udělá úplně jinak. A ještě líp. A víte, protože už jsem byl několikrát v situaci, kdy to vypadalo beznadějně. Kdy nebylo cesty dál, všechno bylo zabetonované, všechny dveře byly zamčeny a všechno bylo prostě úplně mrtvý. A vypadalo to, že nejde projít. Ale můj Bůh mi otevřel dveře. On mi udělal cestu. Tak, jak jsem to nečekal. Udělal, přesně věděl, co je v mým srdci. A víte, udělal některé věci, potom přinesl do mýho života přesně tak, jak jsem si říkal. Tohle je úplně prostě na zakázku přesně udělaná situace pro mě. A já jsem na to koukal a dodnes jsem tomu ještě neuvěřil. Protože jsem si říkal, to fakt není možný, jak Bůh tě dokáže natchnout tím, on nejenom, že ti dá ten dárek a ty vidíš, že to uvázal osobně on, tu mašli na tom. Že i tu cedulku k tomu napsal on, že to je pro tebe. Jo? A takže pojďme se na to podívat. Dneska se podíváme, jsme se dívali na to, kdo je on. A dneska se podíváme na to, kdo jsi ty a kdo jsem já. Kdo jsi? Petr Jaroš. To je tvoje jméno. Kdo jsi? Dělám v bance. To je tvoje zaměstnání. Kdo jsi? Kdo opravdu jsi? Kdo jsi ty? Jaká je tvoje podstata? Jaká je podstata tvýho života? Jak se na sebe díváš? Jak o sobě uvažuješ? Pojďme se na to podívat. Pojďme se podívat na našeho, nejdřív půjdeme do starého zákona a podíváme se na našeho starého známého Gedeona. A pojďme do knihy Soudců. Tak.
Takže pojďme do soudců. Pojďme do soudců do 6. kapitoly verše 1 až 16. Tohle jsem tady četl nedávno, vůbec to nevadí, protože je to pořád aktuální. Tady uvidíme, proč to vlastně chci kázat. Proč chci kázat vlastně, kdo jsi. Jo? Protože když nevíš, kdo jsi, tak přestože můžeš někým být, když o tom nevíš, tak to nijak neuplatníš. Jo? Když nemáš informaci o tom, v podstatě, co ti bylo dáno, kdo jsi, když získal dědictví, ale nepřečetl si nikdy tu závěť, tak můžeš být teoreticky velmi bohatý člověk. Ale ve skutečnosti nic z toho ve svém životě neprožívá, že to tak? A takže i křesťan může být teoreticky hodně požehnaný, jo? Mám teoreticky může mít radost, jo? A teoreticky může zažívat pokoj, jo? Teoreticky může být uzdraven a vysvobozen, teoreticky může být všechno, otázka je, co z toho zažívá. A jistě nebude zažívat věci, o kterých vůbec neví. Takže pojďme do soudců a pojďme se podívat na Gedeona. Já to přečtu tady 6, 1 až 16. To je psáno. Že známe doba soudců, znáte dobu soudců. To bylo období, které nebylo úplně šťastný v dějinách Izraele. Izraelci se často dopouštěli toho, co bylo špatný v božích očích. Odcházeli od živého Boha. Vždycky to blbě končilo samozřejmě. Přišla nějaká armáda, napadla je, obsadila. Oni úpěli k Hospodinu a Bůh vždycky někoho poslal a zachránili. Jakmile jim trochu odtrnulo, jak se to celý pořád opakovalo. Jo? Možná si říká, to mi něco připomíná. A tady je napsáno. Synové Izraele se dále dopouštěli toho, co je zlé v Hospodinových očích. Proto je Hospodin vydal na 7 let do rukou Midiánců. Ruka Midiánců na Izraele mocně doléhala. Izraelci si dělali před Midiánci úkryty na horách, v soutěskách, v jeskyních a na nepřístupných vrcholech. Sotva, že Izrael zasel, přitáhli Midiánci a s Amálekem a syny východu a přepadli jej. Položili se proti ním a ničili úrodu země až po cestu do Gazy. Neponechávali v Izraeli k obživě ani ovci, ani býka, ani osla. Přitáhli vždy se svými stády a stany, přihnali se jako kobylky v takové množství, že nebylo možno spočítat je ani jejich velbloudy. Přicházeli do země, aby ji ničili. Izrael byl od Midiánců úplně zbídačen. I úpěli Izraelci k Hospodinu. Když Izraelci tak úpěli k Hospodinu kvůli Midiáncu, poslal k ním proroka, aby jim řekl. Toto praví Hospodin Bůh Izraele. Já jsem vás přivedl z Egypta, vyvedl jsem vás z domu otroctví, vyprostil jsem vás z moci Egypta i z rukou všech vašich utlačovatelů. Vypudil jsem je před vámi a jejich zemi jsem dal vám. Řekl jsem vám, já jsem Hospodin váš Bůh. Nebojte se bohů Emorejců, v nich zemi sídlíte, ale vy jste mě neuposlechli. I přišel Hospodinův posel a posadil se v Ofře pod posvátným stromem, který náležel Joášovi Abízerskému. Jeho syn Gedeon mlátil pšenici v lisu, aby s ní utekl před Midiánci. Hospodinův posel se mu ukázal a oslovil jej. Hospodin s tebou, údatný bohatýre. Gedeon mu odpověděl, dovol můj pane, je-li s námi Hospodin, proč nás tohle všechno potkává? Kde jsou všechny jeho podivuhodné činy? Oniž nám vypravovali naši otcové. Říkali, což nás Hospodin nevyvedl z Egypta, ale teď nás Hospodin zavrhl a vydal do rukou Midiánců. Hospodin se k němu obrátil a pravil, jdi v této své síle a vysvobodíš Izraele z rukou Midiánců. Hle, já tě posílám. On mu však namítl, dovol prosím panovníku, jak bych mohl Izrael vysvobodit. Můj rod je v Manasesovi nejslabší a já jsem v otcovském domě nejnepatrnější. Ale Hospodin mu řekl, protože já budu s tebou, pobiješ Midiánce jako jediného muže. Takže, známý to příběh, Gedeon je člověk, který byl povolán právě za tohohle soudce. Vidíme tady to období soudců, vidíme tady Izrael. První se nám říká, že Izrael se dopouštěl toho, co je zlé v Hospodinových očích. Úpí samozřejmě k Hospodinu, když je jim špatně. Bůh posílá svého proroka, on říká, já jsem vám řekl, abyste se nebáli bohů té země, ale neuposlechli jste mě. Víte, my vidíme tady napsáno, že přišli Midiánci a pustošili Izraele. Prostě zabírali všechno, co měli. Pradli jim dobytek, ničili úrodu, Izraelci utíkali, schovávali se někde v horách, v úkrytech, na stržích a tak dále. Ale víte, Izraelci byli boží lid.
Byli povoláni k tomu, aby se schovávali někde v horách? Byli povoláni k tomu, aby utíkali před svými nepřáteli? Tohle bylo Boží povolání pro ně? Ne, běžte, obsadíte tu zemi. Ta země bude vaše. Budete sloužit Bohu. A on vás požehná. A vyvýší vás nad všechny pronárody. Nad všechny národy vás vyvýší. Budete hlavou, nebudete ocasem. Vítězi, oni tady jsou hlavou, jsou vyvýšeni? Ne. Jak je to možný? Jak je možné, že utíkají před svými nepřáteli? Jak je možné, že jsou okradeni o všechno, co mají? Jak je možné, že se děsí svých nepřátel, na kterýma měli dávno panovat? Jak je možné, že utíkají kamsi do hor? Jak je to možné? Jak je možné, že prostě neřeknou, pojďme prostě a s náma je Bůh? Jako když David stál proti Goliášovi, řekl, kdo je ten neobřezaný pelištejec, který tupí řady živého Boha, pojďme, zabijme ho hned. A co tam je za rozdíl? Víte, to je napsáno, že oni dělali to, co je zlé v Hospodinových očích, sloužili cizím bohům. Víte, to nebyl trest za to, že sloužili cizím bohům. To nebyl ani trest za to, že se odvrátili od Hospodina. Že by Bůh řekl, byste se odvrátili, já jsem se fakt urazil, teďka na vás pošlu prostě tady cizí vojsko. Víte, je to velmi jednoduchý. Když budeš úplně srovnat to sám se sebou, ty můžeš být křesťan, vykoupený Kristovou krví, povolený, svatý, spravedlivý, s Kristem posazen na nebeských místech. A když si začneš zahrávat s hříchem, začneš si zahrávat s tímhletím světem, tvoje srdce otupí. A ty přestaneš vědět, kdo jsi. Tvoje mysl bude zatemněná. Tvoje srdce bude zatemněný. A ty budeš žít jako tenhle ten svět. A zapomneš, že jsi Boží dítě. Zapomneš, že tě Kristus vykoupil svou krví. Zapomneš na svoji spravedlnost. Zapomneš na svoje vítězství. A začneš před těma nepřátelama, nad duchovníma nepřátelama, nad kterýma jsi měl panoval, začneš hrbit. Začneš být obětí okolností. Přestože to Bůh nechtěl, ale je to tvoje chyba, protože jsi zavrhl Boží slovo a jeho pravdu. A zapomněl si, kdo je Bůh. A zapomněl si hlavně, kdo jsi ty. Izraelci zapomněli, kdo jsou kvůli svýmu hříchu. Oni zapomněli, že jsou vyvoleným národem. Oni zapomněli, že mají panovat. Oni na to zapomněli a tak nepanovali a byli podrobeni. Přestože měli veškerý potenciál k tomu, aby panovali. Oni měli všechno pro to, aby mohli svoje nepřátele porazit. Oni měli Boží příslíb, aby je mohli porazit. Bůh byl s nima. Víte to? Kdyby oni uvěřili tomu, co říká Bůh, klidně mohli vyhrát hned. Ale protože přestali tomu věřit, začali se na sebe dívat špatným způsobem, začali se vidět jako oběť okolností a namísto, aby sloužili Bohu a hledali Boží pravdu, tak začali sloužit těm cizím bohům. A zapomněli na to, kdo jsou. Víte, úplně stejný je to s náma někdy. Víte, pokud jsi byl vykoupen krví beránka, tak jsi byl povolán, aby si zjevoval Kristovu slávu a lásku. Aby Boží radost skrze tebe proudila. Aby Boží sláva skrze tebe proudila. Aby lidé viděli tvou naději, kterou máš v Bohu. A zeptali se na naději, kterou máš. Rozumíš? K tomu jsi povolán. Ne, abys otročil okolnostem tohohle světa. Ne, abys otročil prostě všem těm věcem, který se tě snaží utlačit. Ale přesto, co to křesťanům děje. Rozumíte? Izraelci nebyli povoláni, aby prohrávali. Oni byli povoláni vyhrát. Oni nebyli povoláni k tomu, aby přišli nepřátelé, sebrali jim úrodu a oni, aby se schovávali někde prostě v nějaké skalní rozsedlině a doufali, že to nějak přejde. Jo? Oni byli povoláni k tomu, aby porazili svoje nepřátele. Úplně stejně ty nejsi povolán, aby si někde přežil. Ale přesto můžeš přežívat. Víte, Izraelci upěli k Hospodinu. A tady je napsáno, že k ním poslal svého proroka. A tady je napsáno potom, že Hospodinu poslal se posadil v Ofře pod posvátným stromem, který náleží Joášovi Abizerskému. Jeho syn Gedeon mlátil pšenici v lisu, aby s ní, co? Utekl. Tak, to řeknu, když to ví. Aby s ní utekl. To je postoj, co? To je obrovský postoj vítězství. Rychle. Kdo mi uteče, vyhraje. Jo. Trošku zvláštní styl vítězství. A přichází Hospodin v posel. A říká, Hospodin v posel se mu ukázal, oslovil jej. Hospodin s tebou, udatný bohatýre.
To byl jsem úplně v šoku, že? Ke komu mluví? Jo? Hospodin s tebou. Si představ, jak s tím pytlem už bereš prostě roha, humny, už utíkáš, aby tě neviděli. Jako Hospodin s tebou, udatný bohatýre. A víte, ono to přesně legračně, víte, ale on ten anděl nelhal, on říkal prostě, jak to je. S nima byl Hospodin, oni akorát to nevěděli. Oni tomu akorát nevěřili. Rozumíte? On říká, Hospodin je s tebou. Se mnou, že by byl. Jim to Bůh slíbil, že bude s nima. Než vešli do zaslíbené země, je to tak? A on nikam neodešel. Jo? Nám řekl, tobě řekl, nikdy tě neopustím a nikdy se tě nezřeknu. O, Bůh mě opustil. Jak jsi na to přišel? No já to necítím, já to nevím. To vůbec nezáleží. Bůh řekl, že s tebou bude a hotovo, on nikdy nelže. Takže s tebou dneska je. A takže on říká Gedeonovi, Hospodin s tebou, udatný bohatýre. A samozřejmě Gedeon zase, jak kdyby s námi byl Hospodin, tak by se nám všechno tohle to nestalo. Jo? To je, kdyby to Bůh, že ho nechtěl, kdyby on, jo. Ale on svádí něco na Boha, co je jeho chyba. On s ním Hospodin byl, ale on tomu nevěřil. S nima byl Hospodin celou tu dobu, ale oni tomu nevěřili. Bůh byl neustále na jejich straně, ale oni sloužili cizím bohům. Rozumíte? A to je celý problém. Oni nevěděli, kdo jsou. Oni kvůli svému hříchu a zatemnělosti ztratili pojem, kdo opravdu jsou. A přichází ale tady Boží posel s Božím slovem. A říká, udatný bohatý je Hospodin s tebou. On mu přináší Boží slovo, on mu přináší realitu, oproti která úplně se nesouhlasí s tím, co on cítí v ten moment. Jako já, bohatý, Hospodin se mnou. Jo? Mu se to zdá být úplně nepravděpodobný. Jo? Kvůli tomu, že on přestal věřit Božímu slovu, kvůli tomu, že Izrael přestal věřit Božímu slovu, že namísto toho, aby se postavili se svým, aby se uvěřili ve svého Boha, postavili se nepřátelům, tak utíkají a prohrávají. A víte, proč oni nevěděli, kdo jsou? Oni nevěděli, kdo jsou. O, já jsem nejmenší prostě v otcovském domě, že měli tu mentalitu oběti, namísto, aby měli mentalitu vítězství. Oni měli mentalitu prohry, namísto, aby měli mentalitu boží přízně. Rozumíte? Že si to velmi snadno může stát? Snadněji, než si myslíš? Že začneš cítit jako oběť? Okolností? Že začneš před svýma duchovníma nepřátelama utíkat? A budeš to svádět všechno na Boha? Kdyby on se mnou byl. Takže tohle já jsem chtěl dát jako úplný úvod, jo? Aby jsme se podívali na Gedeona a na to, že Izraelci vůbec nežili v tom, čemu byli povolani. Jo? Musíš si uvědomit jednu věc, to, že tě Bůh povolal, to, že Bůh tě zachránil, že zachránil tvůj život a dal ti příslib, ještě vůbec neznamená, že v nich budeš žít. To ještě neznamená, že v nich budeš chodit. To ještě neznamená, že opravdu budeš zakoušet to, co Boží slovo říká. To se neděje automaticky. Ty to musíš věřit. Musíš to přijmout do svého života a musíš podle toho jednat. Amen. Pojďme se podívat na pár věcí. První věc, kterou o sobě potřebuješ vědět, že pokud si přijal Ježíše Krista do svého života, pokud si mu odevzdal svůj život, tak Boží slovo o tobě říká, že jsi nové stvoření. Pojďme se na to podívat. To je základní věc a ty mám hodně, hodně věcí. Pojďme do 2. Korinským, do 5. kapitoly. A tady napsáno, verše 16 až 18. Takže 2. Korinským, 5. kapitola, verše 16 až 18 je napsáno. My tedy již od nynějška nikoho neznáme podle těla. Podle těla nyní ho však už takto neznáme. Protože je-li někdo v Kristu, je nové stvoření. Staré věci pominuli, hle, všechno je nové. To všechno je pak z Boha, který nás se sebou smířil skrze Ježíše Krista a dal nám službu tohoto smíření. Takže Boží slovo nám prvně říká, nikoho už nesoudíme podle těla. Proč? Protože ve skutečnosti, pokud pozorně čtete Boží slovo, tak zjistíte, že člověk není jenom tělo, ale člověk je duch. Je to ten duch, který žije vevnitř. Tělo je jenom ten obal. Jo? A protože Boží slovo říká, a tady je přímo napsáno,
Protože jestliže je někdo v Kristu, je nové stvoření. Staré věci pominuly, hle, vše je učiněno nové. Víte, když Ježíš... Pojďme se podívat ještě do třetí kapitoly Jana, nebo já tam nepůjdu, jenom to řeknu. Když Ježíš mluví s Nikodémem, tak Nikodém přichází a ptá se prostě ho na různé věci. A co mu říká Ježíš? Musíte se znovu narodit. Co se narodilo z těla je tělo, co se narodilo z ducha je duch. Tady se nám jasně říká, co je to nové stvoření. Je to nový tělo, který teďka máš nějaký? Ne, je to duch, je to ten duch, který se narodil z Boha. To je to nové stvoření. To tvoje opravdový já, který žije ve tvým těle, že jo, to je ten opravdový tuník tam někde, jo? A Boží slovo říká, že někdo v Kristu je nové stvoření. Tam není napsané, že to je něco obnoveného nebo něco vylepšeného, jo? Je to takovej tuník verze 2.0, jo? Bible říká, že to je nový stvoření, úplně nový, něco, co předtím neexistovalo a teď to existuje. To znamená, pokud si přijal Ježíše Krista jako svýho pána, začal si se na něho spolíhat jako na svýho spasitele, Bible říká, že se znovu narodil. Proto se říká, že člověk znovu zrozen, že jo? Znovu zrozený křesťan. A to není jenom nějaká kosmetická změna. To je absolutní změna tvé podstaty. Jo? To není jenom, že z toho starého Jaroše se stal takový kapku novej, lepší Jaroš. Ten starý Jaroš přestal existovat a novej vznikl. Rozumíte, já už jsem tady několikrát o tom mluvil. Takhle radikální to je. To není to, že tvůj život, tak já jsem byl spasen a můj život se trochu nějak změnil. Všechno se změnilo. Všechno staré pominulo. Hle, všecko je učiněno novým. Ten starý hříšný Jaroš prostě neexistuje. Je tady novej, který se narodil. Rozumíte? Takže jeli kdo v Kristu, je nové stvoření. A musíte se znovu narodit, říká Ježíš. Tady není nějaká kosmetická změna, že začnu dělat nějaký lepší skutky a budu si myslet, že snad mě Bůh přijme. Naopak, Boží slovo říká, že mám vyznat Krista. Uvěříš ve svém srdci a vyznáš svými ústy, že on je pán. Potom spasen budeš. Rozumíte? Takže, jestli jsi přijal Krista, stane se z tebe nový stvoření. Jo, to starý pomine a nový. Jo, není to nějaká změna životního stylu. To je změna tvé podstaty. A takže, když jsi přijal Krista, a jestli jsi přijal Krista, Boží slovo říká, že jsi stál s úplně někým jiným v skutečnosti vevnitř. Přestože ti zůstalo tohleto tělo, zůstala ti tahleta mysl, tenhleten mozek, a proto on říká, už nikoho nesoudíme podle těla. Protože jsme nový stvoření. Proč já nemůžu soudit někoho podle těla? Protože ve skutečnosti to tělo není součástí toho nového stvoření. Jo? Určitě on ta nová Schneiderovka jenom zdědila to tělo té staré Schneiderovky, jo? A jak ona má být zodpovědná za to, co ta stará Schneiderovka to všechno naučila, to tělo, jo? A jo, my máme spoustu, samozřejmě jsme pořád to tělo, je pořád to padlé tělo z prachu země a má spoustu chyb. Ona si říká, že já ne. Pořád je z prachu země a pořád tě bude táhnout vždycky k zemi, tvoje tělo. Víš to? Takový je. S tím tělem se nedá nic jiného udělat, než ho každý den ukřižovat. Tvoje tělo nijak nevylepšíš. Jo? Ono má pořád tu starou padlou podstatu, ale ten duch, který se usídlil, ten duch se narodil znovu. A to je to nové stvoření. Proto já nemůžu nikdy podle těla posoudit toho člověka, protože to ve skutečnosti jako není on. Chápete to? Já si říkáš, teď už úplně stál z matery. A... Protože ten, který se rodil znovu, to je ten vevnitř. To neznamená, že nejsi vůbec zodpovědný za to, co děláš, jo? Ale... A protože ti bylo dáno tohleto slovo, protože tvůj duch se znovu narodil a už nikdy nemůže být, jako... Už s ním nemůže nic lepšího udělat. Už nemůže být lepší, jestli se znovu narodil, jo? A s tvým duchem už nic neuděláš. Pokud budeš věřit Bohu, s tvým tělem už nic neuděláš. To už bude pořád, dokud ti pán nedá nový oslavený, tak pořád to bude to tělo z prachu země. Ale jedna věc, s kterou něco uděláš, a to tvoje duše. To je tvoje myšlení, tvoje přemýšlení. Proto nám Boží slovo říká, aby jsme se obnovili slovem své mysli, aby jsme se obnovovali, nepřizpůsobovali tomuhle světu, ale obnovovali se Božím slovem. To znamená, vždycky bude v tobě vítězit, na čí stranu se přikloní tvoje mysl. Pokud jsi trojediná bytost,
tak dva vždycky přemůžou jednoho. Což znamená, pokud svoji mysl naplníš světem a věcma tohohle světa, přáníma a tužbama tohohle světa, potom tvoje mysl a tvoje tělo se semknou do takové opozice vůči tvýmu duchu. A protože tvůj duch se narodil znovu, tak se bude ve tvém životě projevovat tělesnost. Ale pokud tvoje mysl bude obnovená a přikloní se ke tvýmu duchu, potom tvůj duch a tvoje mysl ovládnou tvoje tělo. Rozumíte tomu? Každopádně Boží slovo říká, že když jsi přijal Krista, tak jsi se znovu narodil. A pojďme do Galackým 6.15. Takže Galackým 6.15. A to je napsáno, Galackým 6.15, vždyť v Kristu Ježíši nic nezmůže obřízka ani neobřízka, ale jen nové stvoření. Jen nové stvoření. Tam se ukazuje, v Kristu Ježíši už neplatí to, jak seš podle zákona na tom, ale to, že jsi nové stvoření. Pamatujete si, když jsem tady mluvil o božích soudech, o soudu velkého bílého trůnu, jak byly přineseny knihy a lidé byli souzeni podle skutků v těch knihách. Ale pak byla přinesena ještě jedna kniha, to je kniha života. Kdo nebyl nalezen v knize života, byl uvržen do jezera síry a ohně. To znamená, že skutky lidí nemůžou jiný ospravedlnit. To je možný. Jo? To není možný, musí se znovu narodit. Nemůžeš natírat ten hrob na bílo. Jo? Ježíš říká, jste jak obílený hroby. Jo? Vevnitřku jste zkažení, ale navenek prostě se natíráte, aby to vypadlo dobře. Jo? Ale ty musíš změnit tu podstatu, která je uvnitř. Potom se může změnit i to, co je navenek. Rozumíte? A víte, další věc. Víte, z toho, že jsme se znovu narodili, z toho, že jsme nový stvoření, vyplývá hned další série nových skutečností. Protože když jsme se znovu narodili, tak už jsme měli nějakýho tatu, ne? Je to tak? Když jsme nový stvoření, jestli jsme se narodili, tak už jsme nějaký rodiče, že jsme mohli narodit. Jo? A proto Nikodem říká, musíte se narodit znovu, musíte se narodit z Boha. Jo? A jestliže se narodil z Boha, to znamená, že Bůh je tvůj otec. Víš, co to je největší zjevení, jaký můžeš mít? Bůh je můj otec. Je můj táta. Rozumíte? On není ten, koho já se bojím. On není ten, že sedím v té přijímací místnosti jako ten novinář před rozhovorem s králem. Já jsem to dítě, který může vběhnout a skočit mu kolem krku. Protože já jsem tam doma. Amen. Protože já jsem u něj doma. On je můj otec. Pojďme se podívat. Římanům 8.15 až 19. Takže Římanům 8.15 a tady je napsáno. Nepřijali jste přece ducha otroctví, abyste se znovu báli, ale přijali jste ducha synovství. V němž voláme Abba, Otče. Že jo? Tady se říká, nepřijali jste ducha otroctví, abyste se znovu báli, ale ducha synovství. A co volá ten tvůj duch synovství? Abba. Otče, tam jsou dva výrazy. Víte, co znamená Abba? Jo, to je ta švédská skupina. A víte, co znamená Abba? Tatínku, to je zdrobnělina. To znamená tatínku, ten duch volá dvě věci, tatínku a otče. Jo? Tvůj Bůh je tvůj otec a zároveň tvůj tatínek. A víte, tatínek je ten, který miluje, který tráví ten čas s těma dětma. To je ten, který jim ukazuje svoji lásku. A otec je ten, který je vede, vychovává a je jim autoritou. Je to tak? Takže Bůh je tvůj otec a tvůj tatínek. Rozumíš? Jo? Tam je to tatínku, to je zdrobněnina, to je prostě vyjádření toho vztahu.
Jo? Ne, že Bůh jenom velký otec, který někde sedí na trůnu, ale on je tvůj tatínek. Jo? On je tvůj táta, on tě miluje a má tě rád. To tvůj duch volá. Ten znovu zrozený duch volá k Bohu a říká, tati, já jsem tvoje dítě. Rozumíte tomu? A Galackým 4, 6 až 9. Takže Galackým 4, 6 až 9. A protože jste synové, Bůh poslal do vašich srdcí Ducha Svatého, volajícího Abba, Otče. Znovu to tam máme, jo? A tak už nejsi otrok, ale syn. A když syn, tak také Boží dědic skrze Krista. Tehdy, když jsme neznali Boha, otročili jsme těm, kdo přirozeností nejsou bohové. Avšak nyní, když jste Boha poznali, spíše jste však byli poznáni Bohem, jak to, že se znovu obracíte k těm chabým a ubohým principům a chcete jim znovu otročit. A takže on říká, že nyní jsme Boží synové. A Bůh poslal do našich srdcí svýho ducha, protože my víme, že jednak Bůh nám dal nového ducha a jinak nám poslal svého ducha. A náš duch i Duch Svatý volej Abba, Otče, a volej k Bohu jako ke svýmu tátovi. A Boží slovo nám taky říká, že se nemáme nechat zotročit znovu těma starýma nařízeníma. Jako když jsme ještě nebyli Boží děti. Rozumíte? Že se nemáme nechat znovu otročit těma starýma věcma a nařizovat si tohle a tamto. Víte proč? Protože Bůh je můj táta. Protože já s ním mám vztah. Protože on mě miluje a miluji jeho. A já jsem rád v jeho přítomnosti. A nemáme na to nikdy zapomenout. Můžeš zapomenout na to, že se narodil z Boha, že Bůh je tvůj táta, že patříš do rodiny. Místo v rodině si nemusíš zasloužit. Rozumíš tomu? Místo u rodinného stolu si nemusíš zasloužit. To není za zásluhy. To je kvůli tomu, že jsi tam narodil. Rozumíš? Víte, to je síla rodiny, že jo? My patříme do rodin, protože jsme se tam narodili. Narodili jsme se tam fyzicky, ale do Boží rodiny jsme se narodili duchovně. A 1. Jan 3.2. Takže 1. list Janův, 3. kapitola, 2. verš. Milovaní, teď jsme Boží děti, ale ještě se neukázalo, co budeme. Víme však, že až se ukáže, budeme mu podobní. Budeme podobní jemu, neboť ho uvidíme tak, jaký je. Tohle je úžasný verš. Nyní jsme Boží děti, ještě se neukázalo, co budeme. Ale víme jedno, že mu budeme podobní. Když jsme se narodili z něj, amen. A takže si Boží dítě. Víte, to by se může stát, že vlastně nejsi tak jako, že mezi tobou a tvým sousedem není až takový rozdíl. Nebo ten, který ty utahuješ dva modrý šroubky u pásu a ten vedle utahuje dva červený šroubky a ty si myslíš, že jako mezi váma až není takový rozdíl, akorát, že ty utahuješ modrý, on červený. Jo? Mezi váma dvěma je naprostý rozdíl. Ty jsi Boží dítě. Ty jsi Boží syn. Se narodil znovu, pokud jsi křesťan. Jako jsi vlastně úplně někdo jiný. Rozumíš? Ty to akorát nevíš. Jo? Jako Gedeon to nevěděl. On nevěděl, že je udatný bohatýr. A proto si balil ten pytel s tou pšenicí. On nevěděl, kdo je. A proto se na sebe špatně díval. Křesťané často vůbec neví, kdo jsou, a tak se na sebe špatně dívají. Cítí se divně před Bohem. Vidí Boha jako někoho vzdáleného. Jako někoho, kdo je pořád připravený odsoudit. Ale není to tak, Boží slovo říká, nyní jsme Boží děti. Ne, že někdy budeme Boží děti, my jsme Boží děti teď. Pamatujete si, Boží slovo říká, že ten, kdo věří ve mě, říká, Ježíš už přešel
ze smrti do života a na soud nepřichází. Ty nebudeš jednou spasen, ty už jsi. Ty nebudeš mít jednou věčný život, ty už ho máš. Ty už ho žiješ. Už jsi začal. Smrt pro tebe není znakem Božího soudu, ale jenom přechod z jednoho stavu bytí do jiného. Rozumíš? Ale každopádně už nesi Boží dítě. Už nikdy nebudeš víc Boží dítě, než jsi dnes. Už nikdy nebudeš víc svatý, než jsi dnes, ani spravedlivý, než jsi dnes, ani pro Boha víc přijatelný, než jsi dnes. To je to poselství o tom, kdo jsi. A máte ještě chvilku, snesete? Někteří už spí, ale nevadí. Ti, kteří jsou vzhůru, ještě něco řekne. Tak. Jo, takže musíme si uvědomit, že to, že jsme se znovu narodili, jsme Boží děti. Ježíš říká, musíte se znovu narodit, že to je něco úžasného. A přitom je to dostupné pro každého. Víte, spousta lidí říká, už jste možná slyšeli někdy takový nějaký hezký jako projev, jo? Jsme přece všichni Boží děti, tady ty na tom té tváři země. Jo? To zní hezky, ale je to úplná nepravda. To je úplně nebiblický. Boží dítě můžeš být, když se narodíš z Boha. Jo? Já nejsem přijal Pána, tak jsem nebyl Boží dítě zcela jistě. Jo? Protože můj duch se nenarodil do té doby znovu, pojďme se na to podívat. A 2. Korinským 6, 14 až 15. Takže 2. list Pavla Korinským 6, 14 až 15. Tady se říká. Jo, to je Pepa. Tady se říká, netáhněte, Pavlíno, vidím, netáhněte jeho s nevěřícími. Vždyť jaký je spolek spravedlnosti a nepravosti? Jaké je společenství světla s temnotou? Jaká je schoda Krista a Beliála? Jaký je díl má věřící s nevěřícím? Všimněte si, tady není o tom, tady je psáno o duchovní podstatě, tady není o tom, jestli ten člověk je hodnej, zlej, jo, ale každopádně, čím je tady nazván věřící? Věřící v co? Věřící v Krista. Je tady nazván spravedlností, nevěřící nepravosti. Je tady nazván věřící Kristem, nevěřící Beliálem. Jo? Věřící světlem, nevěřící temnotou. To neukazuje, že lidi jsou jako tak zlí. Jo? Budeme se ještě mluvit o rozdíl mezi spravedlností a dobrotou, ale o jejich duchovní podstatě. Jo? Pokud, než jsi narodil znovu, pokud jsi nevyrostl už jako křesťan, než jsi přijal Krista, než jsi se narodil znovu, tak přesně taková byla tvoje duchovní podstata. Byla ta duchovní podstata nespravedlnosti, temnoty a ďábla samotného. Jo? Protože já jsem nebyl tak zlej. Víte, to není ve zlu, to je ve vzpouře proti Bohu. To je ve zaměřenosti se na já. Jo? Dělej si, co chceš. Jo? To je to ďábelský. Jako když Petr přichází za Ježíšem, Ježíš říká, já musím do Jeruzaléma, tam musím mnoho trpět a vydat být pohanům a ukřižován a tak dále. Co mu říká Petr? A co ti to nestane? A co mu na to říká Ježíš? Jdi za mnou, satane. To satanský je to zaměření se na já. Jo? To není v tom, že ten člověk je vědomoucí zlej, ale on to ukazuje prostě duchovní podstatu věřícího a nevěřícího. Jo? Takže všichni lidé rozhodně nejsou Boží děti. Až mohl být Božím dítětem, musíš se narodit do Boží rodiny. Jo? To je prostě pravda. Křesťanů, oni prostě věří spoustě lidem, spoustě věcem, které jsou hezký. Ale vůbec nejsou pravda, jako. Jo? Nevím, proč jim věří. Jo? A oni to hezky vypadá. Však ta moje paní sousedka, když ona je taková hodná, ona mi, když jdu na dovolenou, zalívá květiny a kočku se mi postará. To pán nějak udělá, aby šla do nebe, když je taková hodná. Jako, to nehraje žádnou roli. To nehraje vůbec žádnou roli. Rozumíte tomu? Tak, další věc, kterou říká Boží slovo, že jsi svatý.
Když jsi se narodil z Boha, jsi svatý. Víte, kdo jsem já? Já jsem svatý Petr. Mám doma klíče. A... No jak to vím, že jsem svatý? Protože to říká Boží slovo. Já mám tady x odkazů, přečtu jenom několik. Jo? Jako to je tak zjevný, že... Pojďme se podívat třeba na Pavlovy listy. Jo? Římanům 1, 7. Římanům 1, 7. Máme Římanům 1, 7, výborně. Všem, kteří jsou v Římě milovaným Božím povolaným, svatým. Oni tam chodili a měli takovou tu tyčku s tou svatozáří všichni. A všimněte se, on píše církev a říká povolaným, svatým. Jsi svatý, jinak bys nemohl do nebe. No, vidíte to? Ráďa má to zjevení. A pojďme se do 1. Korinským, další list, 1.12. Zdá se vám, že církev v Korintu měla všechno v pořádku, že ti lidi tam byli úplně v pořádku? Chovali se vždycky dobře? Dělali někdy pěkné hlouposti? Ano. Pokud se někdy četli s Korinským, tak to víte. Jo? Takže, ale pojďme 1. Korinským. 1.1.2. Pavel podle Boží vůle povolaný apoštol Ježíše Krista a bratr Sostenes. Církvi Boží, která je v Korintu, posvěceným v Kristu Ježíši, povolaným svatým. Se všemi, kteří vzývají jméno našeho Pána Ježíše Krista na každém místě, jejich i naše. Pojďme do 2. Korintským. 1.1. Pavel podle Boží vůle, apoštol Ježíše Krista a bratr Timoteus, církvi Boží, která je v Korintu, se všemi svatými, kteří jsou v celé Acháji, milost vám a pokoj od Boha našeho Otce a Pána Ježíše Krista. Se všemi svatými. A můžete jít pořád dál, jo, Efeským 1.1. Jo, furt dokola. Je napsáno Pavel podle Boží vůle apoštol Ježíše Krista svatým, kteří jsou v Efezu a věrným v Kristu Ježíši. Pak tady máme ještě Filipským 1.1, všechny listy, kromě Galackým, to je zajímavý. Galačtí měli problém s hříchem? S čím měli galačtí problém? Se zákonnictvím, s náboženstvím namísto živýho Boha. A Pavel jim nepíše svatým, jako kdyby měl pochybnost. Jestli jsou opravdu svatí. Zajímavý, že? Přitom já třeba, když jsem na to podíval jako laickým pohledem, tak pro mě byli jako jsou galačtí mnohem svatější než korinští, jo? Určitě to byli hodnější lidé. Že Bůh se na to takhle nedívá. On se dívá na víru těch lidí. Boží slovo říká, že jestli jsi uvěřil, jestli jsi znovu narodil, tak jsi prostě svatý a nikdy nemůže být svatější, než jsi teď. To nejde. Už nemůže být svatější. Už nemůže být ani spravedlivější, než jsi teď. Protože tvůj duch je buď to je, nebo není znovu narozen. Tam není žádný nějaký mezistupeň, jo? Tak to 30%. Jo? Ty seš buď nový stvořený, nebo nejseš. Buď jsi svatý, nebo nejseš. Svatost není produkt tvýho snažení, to je dobrota, ale svatost je stav, který máš před Bohem skrze víru v Ježíše Krista. Takže svatost. Jsi svatý? Řekni, jsem svatý. Jsem svatý, já jsem svatý Petr. Víte, lidi z toho udělali komedii, oni vyjmou nějakého starého člověka, nebo starého, jako člověka někdy ze 13. století, o kterým ani pořádně neví vůbec nic a udělají z něho svatýho. Jako, bylo by to legrační, kdyby to nebylo vážný, jo. A takže, víte, další věc, co si, taká úplně ta největší pecka, si spravedlivý. A nikdy nebudeš víc spravedlivý, než jsi teď. Ani o kousek. Možná říkáš, že svůj hodně snaží, možná budu o centimetr spravedlivější. Nikdy nebudeš o centimetr spravedlivější. Pojďme se podívat, poslední dnešní lekce je spravedlnost. Jestliže jsi v Kristu, jsi spravedlivý. Jsi spravedlivý, dokonce nejsi jenom spravedlný, Boží slovo říká, že jsi spravedlnost. Ona říká, já to, určitě ne.
A někdo jiný. Jo? Já nemůžu mít spravedlnost. Ne, co jsem včera řekl a udělal. Jo? Znovu se bavíme o tom vnitřním člověku, který ho nesoudíme podle těla, který je před Bohem naprosto spravedlivý. Jo? Musíme si dát velký pozor, aby jsme nezaměnili dvě věci. A to je spravedlnost a dobrota. To jsou dvě úplně rozdílné věci. Já jsem, když jsem tady mluvil o boží spravedlnosti, pamatujete si, já jsem říkal, že lidé nechtějí přijmout boží spravedlnost, ale ustanovili svou vlastní spravedlnost. A já jsem říkal, že lidská spravedlnost je na základě čeho? Výkonu, skutku. To znamená, je to darebák, které je znamená, ten je hodnej. Jo? Ale takhle se na to nedívá Bůh. A tohle je lidská spravedlnost. Boží spravedlnost je z víry. A proto Abraham uvěřil Bohu a bylo mu to počítáno za spravedlnost. Spravedlivý je ten, kdo věří. Tak je to u Boha, to je boží spravedlnost. Jo? To není lidská spravedlnost je jiná než boží spravedlnost. A 2. Korinským 5.16, tam už jsme dneska jednou byli, pojďme tam ještě jednou a dočteme to do konce. Ačkej rád, jo. Takže 2. Korinským 5.16. 5.16 až 21. To už jsme dneska jednou četli, ale já jsem to schválně nepřečetl celý, protože jsem si kus toho ještě schoval na později. Jo? Kus toho koláče. A už jsme se to nesbaštili celý, ale aby jsme ještě si nechali ještě něco nakonec. A tady napsáno. My tedy již od nějška nikoho neznáme podle těla, a jestliže jsme i Krista znali podle těla, nyní ho však takto neznáme. Proto jestliže je někdo v Kristu, je nové stvoření, staré věci pominuly. Hle, vše je nové. To všechno je pak z Boha, který nás sebou usmířil skrze Ježíše Krista a dal nám službu tohoto smíření. Totiž, že Bůh byl v Kristu, když smířoval svět sám ze sebou, nepočítaje lidem jejich hříchy a slovo o tomto smíření svěřil nám. Proto tedy jako Kristovi velvyslanci prosíme na místě Kristově, jako by skrze nás žádal Bůh, smířte se s Bohem. A teď pozor, to je obrovská pecka. Vždyť toho, který nepoznal hřích, učinil hříchem za nás, abychom se my v něm stali boží spravedlností. Bible říká, že jsi nestal jenom spravedlivým, ale že jsi stal spravedlností. Že tvoje podstata je celá podstata spravedlnosti. Já si říkám, jo. Jak se to mohlo stát? Možná říká, já jsem si o to nějak jako, já jsem se tak zlepšil, nebo? To nějaký náhlý zlepšení asi, jo. Ale takhle to vůbec není. Boží slovo říká, že já jsem říkal, že celý nový zákon a celý vykoupení je založeno na základě zástupné oběti, výměny. Kristus, tady napsáno, víte, předtím my jsme byli hříchem. Jo? My jsme byli tak hříšní, až to bylo úplně pěkný. Jo? I když jsme možná byli docela dobří lidé, přesto ta podstata naše byla tou hříšností, tím odpadnutím, oddělením od Boha, zcela prolezla. Ale víte, co udělal Bůh? Že učinil Krista hříchem. Víte, on nejenom, že na něj uvrhl náš hřích, tady napsáno. To je napsáno, toho, který hřích nepoznal, učinil hříchem. Víte, když Ježíš visí na kříži mezi nebem a zemí, tak v ten moment nejenom, že na něj dolehl tvůj hřích, on se stal tvojí hříšnou podstatou. Proto říká, Bože můj, proč jsi mě opustil? Víte, to nebylo tak. On opravdu, Bůh v ten moment se mezi otcem a synem vytvořila mezera. Víte proč? Kvůli mýmu hříchu. V ten moment přišel k něčemu nepředstavitelnému, nepochopitelnému, že mezi Bohem a synem vznikla mezera, která tam předtím nebyla. Jo? Vzniklo opuštění. Víte, Ježíš neznal, co to je žít bez Boha. On neznal, co to je. Ale v ten moment on říká, proč jsi mě opustil. Víte, tam říká úplně schválně. A je to důležité, proč to říká. Protože, aby jsme si odpověděli, otec by mu řekl, víš, proč jsem tě opustil? Kvůli ní. A kvůli jemu. A kvůli jemu. A kvůli jemu. A kvůli ní jsem tě opustil, abych tady tyhle ty všechny mohl přijmout. Proto ty se stal hříchem, protože já jsem chtěl dát tvoji spravedlnost. Víte,
ta spravedlnost my jsme ji dostali kvůli tomu, že Ježíš, namísto nás, jsem říkal, že v celé boží spravedlnosti existuje systém, který mu se říká zástupná oběť. To znamená, že někdo může dostat něco, co si nezaslouží, když někdo jiný si veme něco, co on si jako zaslouží a co on si nezaslouží. To znamená, Ježíš si nezasloužil být hříchem, ale stal se hříchem. Já si nezasloužím být spravedlností, ale protože Ježíš se rozhodl, že udělá tady tohleto a veme na sobě to negativní, na mě bylo uvolněno to pozitivní, i když si to nějak nezasluhuji, rozumíte? Protože na Krista byla uvolněna duchovní smrt, na mě byl uvolněn duchovní život. Jestliže na Krista bylo vylito odmítnutí, na mě je vylito přijetí. Rozumíte tomu? Jestliže on se stal hříchem, potom mně náleží spravedlnost. Ne, že jsem si ji zasloužil, ale protože mi Kristus dal. To nemá se mnou vůbec nic společného. To má společného jedno jenom s Kristem, s jeho obětí, s tím, co on pro mě udělal. Já si to nemůžu nijak zasloužit. To, že jsem spravedlivý, není nějaký pyšný chvástání. To je naopak pokorný, protože já bych si to nikdy nemohl zasloužit. Protože to má jenom díky tomu, že jsem řekl, pane, já to bez tebe nikdy nemůžu zvládnout. Moje spravedlnost nestačí, není dostatečná, já potřebuji tu tvoji. A Kristus mi ji dal. A pojďme Římanům 5.17, znáte to? Těch odkazů je hromada, jo, kdybych to chtěl všechno přečíst. Tohle jsou jenom takový nejdůležitější. Takže Římanům 5.17 máte? Máte. Jestliže totiž kvůli provinění jednoho člověka královala skrze toho jednoho smrt, mnohem spíše ti, kteří přijímají hojnost milosti a daru, anebo dar spravedlnosti, budou královat v životě skrze toho jediného Ježíše Krista. Bible říká, že skrze toho jednoho panovala smrt, to byl Adam. A tady je napsáno, mnohem spíše ti, kteří, jak má člověk královat v životě, co potřebuje udělat k tomu, tady je napsáno, ti, kteří se hodně snaží, jo, snaží se být dobrýma lidma hlavně, jo, hlavně chodí pravidelně do církve, je to tam, aby se zalíbili Bohu, jako pomáhají hodně lidem, jo, jsou takový jako štědří a tak i stařenku převedou přes obchodník. Je to ne přes chodník, přes silnici. A tak ti jako budou královat. Je to tam napsaný? Jako já neříkám pozor, že něco špatného na tom někoho převíš přes silnici, jo? Ale není to podstata, není to ten zdroj. Tady je napsáno, že jsou to lidé mnohem ti, kteří přijímají hojnost milosti a dar, dárek spravedlnosti. Spravedlnost je dar. Je to dar. To není zásluha, je to dar. Přijímají dar. Co můžu dát s darem? Nebo odmítnout. Můžeš si dar zasloužit? To by nebyl dar, to by byla mzda. Chápeš to? Tvoje skutky s tou spravedlností nemají co dočinění. Se tou spravedlností má dočinění tvoje víra. Že věříš ve spravedlnost. Že ti Kristus dal. Boží slovo říká, že srdcem věříme ke spravedlnosti. A ústy vyznáváme ke spasení. Všimni si, že ke spravedlnosti se věří. I uvěřil Abraham Bohu a byl mu to počítáno za spravedlnost. Spravedlnost je z víry, je to dar. Nemáš s tím vůbec nic společného. Buď tomu věříš, nebo ne, a to je celý. A všimni si, že dvě věci potřebuješ přijímat. Tady se mi budou královat v životě. Ne nikdy v nebi možná. Kdo říká, že takové lidé budou královat v životě. Nad okolnostma, nad problémama, který přichází, nad situacema. Jací lidé budou královat v životě? Ti, kteří přijímají hojnost čeho? Milosti. Co s ní dělají, kteří si zaslouží hojnost milosti? Je to tam? Zaslouží si hodně jsou hodní, dobří, fakt, jako, jo, jdou do toho. Jo? A tak si zaslouží a pán řekne, já, ten se tak snaží, ten Toní, já trošku milosti na něho. Vyliju se na něho, že budu dívat, tak to trošku milosti vyliju. Ne, tam to není, tam je napsané, že ti, kdo přijímají hojnost. Co znamená hojnost? To znamená hodně. Jo? Tady na tohle ten verš, já jsem několikrát kázal, ale mohl bych na něho kázat pořád znovu a znovu, protože to je tak úžasný.
Jo? Bible říká, že nebudou královat ti, kteří jsou nejlepší, nejhodnější, ale ti, kdo přijímají hojnost milosti a dar spravedlnosti. Obě dvě ty věci jsou nám dány v Kristu. Co je to milost? Nezasloužená přízeň. Milost je něco, co si absolutně nezasluhuje, že to něco, co nemá nic společného se tvýma skutkama. To znamená, jsi třeba vrah a dostaneš milost. Jo, jako ten Barnabáš, že jo, Barabáš, že jo. Propusťte nám, koho vám mám propustit, židovského krále? Ne, propust nám Barabáše. A Barabáš prostě je propuštěný z vězení. Ha, Ježíš je odsouzen na místo tebe. Jo, to můžu jít domů, jako? Jo, můžeš, ale já jsem vrah. No, to je fakt, ale byl potrestán místo tebe někdo jiný. Jo, no, to je divný, ne? Možná je to divný, ale každopádně jsi volný. To je celý. Rozumíte? A Bible říká, že Kristus uvolnil do tvýho života spoustu milosti. Všechno, co Kristus vzal na sebe zástupně, opak toho uvolnil do tvýho života. Boží slovo říká, že to byly naše nepravosti, který nesl. Že to byly naše nemoci, který nesl. Že to byla naše svázenost, kterou nesl. Naše hříchy, který nesl, naše nespravedlnost, kterou nesl. A všechny ty věci, ty opaky těch věcí jsou uvolněny do tvýho života. A Boží slovo říká, že jestli jsi královal v životě, musíš přijmout té hodně Boží milosti. Hodně. Možná si říkáš, to je moc dobrý, jako to asi je snadný. Není. Proč není snadný přijmout hodně Boží milosti? Protože naše tělo je pyšný a chce si všechno zasloužit. A chce k tomu aspoň trochu přidat. Jo? A nechce to zadarmo, protože naše tělo je chorobně náboženský a pobožný. A prostě našemu tělu dělá dobře, když může říct, já jsem to dokázalo. Jo? Ale náš duch říká, já to přijmu všechno. Když se modlíš ráno, řekni, pane, já přijímám všecko. A kdyby náhodou, pane, někdo něco nechtěl, tak asi vemu i jeho díl. Možná si říkáš, no ne, to je hrozný postoj. Ne, to je víra. A pokud se to líbí, protože ty ho bereš vážně. Jo? Je lepší, než to budeš pronášet nějaký náboženský fráze a vůbec nevereš Boha jako živýho. Víte, podívejte se, jak lidi mluví s Bohem v Božím slově často, ve starým zákoně a tak dál. Prostě oni s ním mluví prostě tak, jak by mluvili s kýmkoliv jiným. Jo? Rozumíte? Ti, kdo přijímají hojnost milosti a dar spravedlnosti, oni budou královat. To znamená, spravedlnost je dar. Když uvěříš Bohu, tak jsi spravedlivý, jsi spravedlnost Boží v Kristu. Klidně si to o sobě říkej, bude ti to z začátku připadat nepřirozený, ale říkej, já jsem spravedlnost. Já jsem spravedlnost sama. No říkáš, to je pyšný. Vůbec ne. Jo, to je pokorný. Protože já uznávám Boží slovo. Víte, co je pyšný? O, já nehodný tady na zemi, o, tady v žáru dne, nehodný, pane, kéž bys na mě ráčil schlédnout ti. To je za blbost. Pán říká, nikdy tě neopustím, nikdy se tě nezřeknu, jsem s vámi až do skonání tohoto věku. To, co vypadá, Boží slovo říká, to, co je v lidských očích vznešené, je u Boha ohavnost. A někdy to tak opravdu je. Rozumíte tomu? Chápete to? No, je to tak, no, to je dobrý, jdeme, no. I to je skvělý. Jako když tady tohle vemeš a budeš se tím řídit ve svém životě a dáš to do svého modlitevního života, když ráno odezdáváš svůj život Bohu, když si uvědomíš, kdo je on a kdo jsi ty, tak to tě úplně nastartuje. Jo? Duch svatý bude proudit ve tvém životě a Boží slovo ožije ve tvém životě. Najednou poznáš tu svobodu, ten vztah s Pánem. Jo? A takže... Já toho mám ještě samozřejmě víc, ale už je to dneska takový vydýchaný, lidi už tady omdlívají. A takže tady skončíme a víc si řekneme příště. Takže pokud o to nechcete přijít, tak přijďte. Takže pojďme se postavit.